Tohle mě rozbrečelo. Někdy přijde okamžik, který vám vyrazí dech a tiše zašeptá. Tohle je zázrak. Moje kamarádka, neuvěřitelně talentovaná tvůrkyně, šije zvířátka. Každému ručně maluje obličej. Každý steh, každý tak štětcem s láskou. Minulý týden si od ní koupila žabáka maminka 9letého autistického chlapečka. Chlapečka, který si nikdy nehrál s hračkami, který žil ve svém vlastním světě, tichém, uzavřeném, bezpečném jen pro něj. A pro mámu to bylo někdy neskutečně těžké. Hračky pro něj neexistovaly. Když mu podala ručně šitého žabáka, stalo se něco, na co se nedá připravit. Chlapeček si ho vzal do ruky, podíval se na něj a pak mu začal vyprávět. Vyprávět tomu žabákovi, ukazovat mu, jak se používá telefon, jako by se v jeho světě po letech otevřela tajná dvířka. Maminka jen stála a dívala se na svého syna, který se roky neschopen kontaktu najednou dělí o svůj svět s jedním malým žabákem. Se žabákem, který vznikl z látek, nití a obrovské lásky. A já jsem si v té chvíli uvědomila, že existují předměty, které mají v sobě něco víc. Něco, co neumíme změřit. A tomu se říká dotek lidského srdce. Tohle nenajdeš v hračce z šínu. A teď, když se blíží Vánoce, možná je to chvíle, kdy si můžeme vybrat dárky, které v sobě nesou něco pravdivého, něco lidského, něco, co má moc změnit den, někdy celý svět. Celý svět jednoho malého kluka. Až budeš vybírat vánoční dárky, vzpomeň si na svého oblíbeného tvůrce a řekni mu, že to, co dělá, není obyčejné. Je to kouzlo, které nás stále učí snít. A tak vám posílám malé vánoční poselství z Mídlenky. Označ tvůrce v komentáři a pojďme se společně podpořit.